Dobrý den, milí přátelé. Podíváme se na období, které je před námi, a to je 8. až 21. června 2020. V pondělí toho 8. června vstoupí Luna do znamení Kozoroha a bude ve své ubývající fázi. A svátek má dneska Medard a Pěvuše. Energie tohoto znamení je zemní, taková klidná, stabilní, takže v tyto dny se doporučuje zaměřit se na oblast materiální, finanční, dávat do pořádku prostě věci, které vlastně kolem půjček, hypoték, různých plánů do budoucnosti, jak střádat peníze, jak peníze vydávat a tak dále. Takže můžeme se i radit s účetními a tak dále. Učit se té finanční gramotnosti. A takovým symbolem tohoto dne je zrcadlo. A to nám vždycky ukazuje věci tak, jak jsou opravdu. A vlastně odráží tu skutečnost. Ne to, co my si představujeme, co si myslíme, co si projektujeme, ale jak opravdu, jaká ta skutečnost je. Z barev mohu doporučit třeba černou a růžovou, z kamenů třeba onyx nebo kunzit a jako z vůní třeba meduňku a nebo malinu. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je tady úterý 9. června, středa 10. června a čtvrtek 11. června. Po tyto tři dny bude Luna procházet vzdušným znamením vodnáře a je ve své ubývající fázi. A to je v období, kdy vlastně se zaměříme na takové plány, vize do budoucnosti, jsme více otevření novým nápadům, inspiracím, jsme více přátelští, společenští, a je to období pohybu, změn a tak dále. V pondělí má svátek Stanislava a Anabela, a tím symbolem tohoto dne je také zrcadlo, stejně jako v pondělí. Ve středu 10.6. má svátek Gita, Margita a Gréta. Symbolem tohoto dne je pavouk, což je takový negativní symbol, takže jsme opatrní na vše, co děláme, co říkáme, pro co se rozhodujeme. Neděláme velké změny v tomto dni. Ve čtvrtek toho 11.6. má svátek Bruno a Barnabáš a pěkným symbolem tohoto dne je orel. A to je naopak den proměny, nadhledu, den, kdy cítíme určitou lehkost bytí a je nám dobře. Vlastně barvami pro období Luny ve vodnáři mohou být jako světle zelená, světle modrá. Z kamenů vybereme třeba akvamarín nebo chryzoopál, zvůní kardamon a nebo vetiver. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Před námi pátek 12. června a sobota 13. června. Luna přechází do znamení ryb a je ve své ubývající fázi. Pátek má svátek Antonie a Táňa a symbolem tohoto dne jsou koně. Takže to je pohyb, změna, aktivita, což jenom prospěje vlastně tomu dni, který je v tom vodním, citlivém znamení ryb. V sobotu má svátek Antonín a Genáděj a takovým krásným symbolem je slon Ganéša. Tak to je vhodný den pro ponor do naší duše, kdy vlastně na nás více působí a rozumíme různým znamením a symbolům. A spolu s tou energií znamení Luny v rybách, tedy, tak můžeme vlastně se ponořit do těch tajů, do ezoteriky, duchovna a tak dále. Víme, že vlastně ryby jsou vodní citlivé znamení, které opravdu má velkou intuici a často se ale utápí ve svých lítostech a určitých omezeních, chtějí pomáhat vlastně ostatním lidem a často pak zapomínají i sami na sebe. Takovou barvou pro tyto dny je určitě růžová v kombinaci s modrou. A z kamenů můžeme vybrat třeba tyrkenit anebo růženin a zvůní ambru nebo vanilku a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy.
A je tu neděle 14. června, pondělí 15. června a úterý 16. června, kdy Luna vstoupí do ohnivého znamení Berana a bude stále ve své ubývající fázi. V neděli má svátek Roland, Herta a Rolanda a symbolem tohoto dne je krokodýl. A to je tedy symbol, který nám ukazuje, že máme být opatrní na všechno, co si myslíme, co říkáme a co děláme. Jsou možné různé konflikty a napětí, zvláště pak doma. Je neděle, takže jsme s rodinou, se svými blízkými a tak dále, takže opravdu nic neřešíme, žádné zásadní rozhodnutí a jsme opatrní na komunikaci. V pondělí má svátek Santa. A takovým symbolem tohoto dne je medvěd. A to je ta yangová silná energie, kdy toužíme po změnách, pohybu a tak dále. A spolu s tou lunou v Beranu je to opravdu aktivní den, což tím, že je to první den pracovní pondělí, tak nám může dodat prostě tu sílu pro ten začátek toho pracovního týdne, což je vždycky určitě fajn. V úterý má svátek Zbyněk, Zbyhněv a Zbyňka. Takže takovým symbolem tohoto dne je želva a to je zase vhodný den pro ponor do naší duše, posílení intuice. Je to den takový plný radosti, ale záleží na tom, jak si to postavíme ve své hlavě, jak vlastně se naladíme, protože ten den může být pro jednoho opravdu krásný a pro druhého úplně tragický. Všechno je opravdu o tom, jak věci vnímáme, jak je přijímáme, jak se taky vyrovnáváme s určitými věcmi, problémy v našem životě. A barevné spektrum vhodné pro tyto dny Luny v Beranu tak je určitě žlutá, oranžová, z kamenů můžeme doporučit žlutý opál nebo granát, z vůní citrusové vůně nebo mátu a takovou živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovina a v těchto dnech určitě dáváme pozor na to, aby práce a odpočinek byly v rovnováze a dáme si pozor na oblast hlavy, na všechny smyslové orgány, které zbytečně nezatěžujeme. A je před námi středa 17. června a čtvrtek 18. června. Luna stoupí do stabilního, klidného zemního znamení Býka a je ve své ubývající fázi. Ve středu má svátek Adolf, Adina, Adolfína a Ada. Symbolem tohoto dne je žába a to je zase náročný den, plný různých komplikací, zpomalení a tak dále, takže se připravíme, že nám věci nepůjdou úplně lehce. Ještě ta energie toho Býka je ta zemní, taková někdy stuhlá, pomalá a tak dále, takže pozor na tu středu. Ve čtvrtek má svátek Milan a Milana a takovým symbolem je žezlo, takže to je zase silný den, yangový, dokážeme se zbavovat různých negativních vzorců v našem podvědomí, a vidíme věci bez nějakých zbytečně romantizujících pohledů, iluzí a tak dále. A v oblasti zdraví jsme pozornější na oblast krku, štítné žlázy určitě se v těchto dnech Luny ve znamení Býka vyhneme operacím a různým chirurgickým zákrokům a léčení právě této oblasti. Z barevného spektra můžeme doporučit zelenou, růžovou, z kamenů třeba malachit, křišťál, také bílou barvu, zvůní třeba mošus anebo vanilku a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi závěr tohoto období a to je pátek 19., sobota 20. a neděle 21. června. Luna se přesouvá do znamení vzdušných blíženců. Je ve své ubývající fázi a v pátek má svátek Leoš, Leon, Leo, Lev a Ruslan. A takovým krásným symbolem tohoto dne je lotos nebo také karma, kdy tedy jako dokážeme nahlížet do oblastí, které normálně nevnímáme. Někdo nám s tím může pomoci, nějaký třeba astrolog nebo léčitel, někdo nějaký vlastně psychotronik. Můžeme se podívat na svůj osud, na svůj život, na problémy, které máme jako z druhé strany.
Takže je to určitě vhodný den na nahlížení do našich životních peripetí. V sobotu 20. června je letní slunovrat. To znamená, že slunce vstoupí do znamení raka. A bude to ve 23 hodin 44 minut, čili před půlnocí. Takže začíná léto. Léto je zde. A také v tento den má svátek květa, květuše a flóra. Oslavíme vlastně letní slunovrat nějakým rituálem, modlitbou, poděkováním a očekáváním krásného letního času. A takovým negativním symbolem tohoto dne je hydra. Aby jsme se moc neradovali, tak to jsou zase trošku energie takové vyrovnávající, takže je to vlastně energie, která nás vede k takovému usebrání, sklidnění. Nic nového nezačínáme, neplánujeme, počkáme si na zítřejší den, na neděli, kdy je novoluní. Takže spíše věci dokončujeme a tak dále. Je před námi neděle 21. června. A je novoluní. Novoluní významné pro znamení raka. A novoluní nastává ráno v 8.41. Uděláme si rituál nebo modlitbu, nějaké přání, vize do budoucnosti. Rak je vodní znamení, takže vlastně pracujeme s prvkem vody, zapálíme si nějakou modrou svíčku, jde o domov, o vztahy v naší rodině, v úzké rodině, v úzkém rodinném kruhu i v tom širším. A takže přejeme sobě i ostatním dostatek lásky, tolerance, přijetí a můžeme třeba uvařit něco dobrého, sejít se společně u nedělního svátečního stolu. V tento den má svátek Alois, Aloisie a Leila. Můžeme říct, že vlastně takovým symbolem, který tento den tak povznáší, je zlatá labuť. Takže to je den plný radosti, takového vzrušení z toho, co nastává, co je před námi. A dalším symbolem v tento den je ještě lampa. A to je světlo, nové věci, změny, a vlastně přitahování do života věcí, které chceme a zbavování se toho, co už je přežité, co už nám neslouží. A takovými barvami pro tento den je světle modrá, tmavě modrá, z kamenů můžeme vybrat nějaký třeba tyrkys, z těch tmavě modrých třeba lápis lazuli, a z těch vůní vybereme třeba cedr a gardény. A živnou kvalitou těchto dnů je tu. Milí přátelé, já vám přeji, ať toto období je pro vás krásné, plné radosti, zdraví, přílivu energie a nových nápadů do budoucnosti. Budu se těšit příště na shledanou.